Jo, takže my jsme vystrašení, my jsme dělali bordel. Ticho. Jsi tam? Jo. Hele kluci, já vím, že... Hele kluci, já vím, že vám ta angličtina moc nejde a proto mi děláte v těch hodinách binec. Podívejte se tady na Click and Study a vyberte si nějaký kurz. Dobrý, dám ještě? No dobrý. Ještě? Šlo moc toho, moc si jednal, jako. Jo. No, bylo to takový zbrklý. Zbrklý? Mhm. Zbrklá určitě. Předtím to říkala líp, jako. No, tak to na strana, přesně. Ale je na strana, takže ti prostě říkáš, že ten nedala ty 3 hodiny. Dobrý, jdem. Hele kluci, já vím, že vám ta angličtina moc nejde a proto mi děláte v těch hodinách binec. Podívejte se tady na Click and Study a vyberte si nějaký kurz. Ještě? To bylo vše, akorát to Click and Study. Click and Study. Podívejte se na Click and Study a vyberte si nějaký kurz. Podívejte se na Click and Study a vyberte na Click and Study. No, když to prodloužila, jako bylo to takový, tam se trošku zaječilo. Podívejte se na Click and Study a vyberte si. Ale tam náhodou vidět, na co se díváme? Ne. Hele kluci, já vím, že vám ta angličtina moc nejde a proto mi děláte v těch hodinách binec. Podívejte se tady na Click and Study a vyberte si nějaký kurz. No to bylo celkem dobrý, tak se koupneme. Taková možná ještě víc na straně, to předtím si říkala,